Edno, sundej si ta sluchátka. Všude okolo tebe hoří. Oheň se šíří hrozně rychle. Budeš potřebovat pomoc. Karla! V parku hoří. Musíš zachránit naše město. Edna asi zasáhla potrubí. Super nákladňáku, v co se proměníš, abychom uhasili ty plameny? Hasičské auto. No jasně. Dobrá práce, ale ještě nám toho dost zbývá. Podívej, vlevo vedle tebe. A teď vpravo. Edno, super nákladňák ti přijel na pomoc. Super nákladňáku, oheň se šíří po celém parku. Že použiješ SN 3000? Kamaráde, už teď jsem zvědavá, co se z něj stane tentokrát. Vodní dělo. Paráda. Wow, funguje to. Hasí to jeden oheň za druhým. Ale ne. Karle, musíme oheň zastavit dřív, než se tam dostane. To bylo těsně. To byl moc hezký kousek, Marley. Jasně, myslím, že dneska by ohně stačilo. Že bys chtěl, aby tě Marley přeskočil? OK. Užijte si to. A na viděnou zase příště, kamarádi. Ahoj, Penny.
Koukám, že si našla dost zábavný způsob, jak vykládat náklad. Haha, super. Krásná práce, Karle. Trochu mi to připomíná Tetris. Znáš tu videohru? Ups, tohle jsem nečekala. Musíme být opatrnější, kamaráde. Vypadá to, že někdo má potíže. Autíčka se převlékla za Avengers a hrála si kousek od řeky. Ale most se zvednul, aby Bobby mohl proplout. A autíčka se pokusila přeskočit. Naštěstí všechno dobře dopadlo. Autíčka přistála na plovacím člunu, který Bobby táhnul za sebou. Ale Bobby ho omráčilo kladivo a ztratil vědomí. Přesně tak, super nákladňáku. Musíme je rychle zachránit. Aha. Co pak se děje, super nákladňáku? Že na ně nedosáhneš. Musíš do vody. Aha. Člun. Co budeš dělat, super nákladňáku? Chytíš autíčka do sítě a jdeme na to. Uvidíme, jak ta síť bude fungovat. Dobrá práce. Autíčka, prostě jen jeďte za super nákladákem. Ale ne, magnet se přichytil k síti. Autíčko nesmí spadnout do vody, vždyť neumí plavat. V pořádku, autíčka. Takže nakonec jste si to užila. Super nákladňáku, ještě ale musíme zachránit Bobbyho. Co pak se děje, super nákladňáku? Ale ne, nefunguje to. Bobby je pro tvoji síť příliš velký. To nesmíme dopustit. Napadá tě něco jiného? Je čas použít SN3000. Telekinetický paprsek. Jasně, použijeme ho k zastavení Bobbyho. Bobby je příliš těžký. Pojeď, super nákladňáku. Snaž se ještě víc. Že chceš super nákladňákovi pomoct? Že jste Avengers? Tak to jo. A je. Super nákladňák už je vyčerpaný. Vstávej, Bobby. Vždyť míříš do moře. Super, společně jsme to zvládli. Teď jste všichni v bezpečí. Bobby i super nákladňák. Super nákladňák má pravdu, autíčka. Takové věci musíte lépe promýšlet. Bylo to hodně nebezpečné. A musím říct, že kostýmy se vám moc povedly.
Hey. Ahoj, Jerry. Zase chceš překonat rychlostní rekord? To nevadí, že nejsi tak rychlý, Bene. Jsi šikovný v jiných věcech. Že chceš závodit znovu? Ne. Co pak to je, Bene? Ty jsi ukradl z radnice zásobník energie. Je to nebezpečné. Sundej to. Že už nedokážeš zastavit. Karle, máme tu problém. Ben ukradl zásobník energie a teď nemůže zastavit. Musíš mu pomoct. Karle, Ben jede příliš rychle. Tak, v co se proměníš, abys ho dokázal chytit? Závodní auto. To je perfektní. Opatrně, supernákladňáku. Jak ho dokážeš chytit? Ben jede strašně rychle. Musíš ho chytit, stůj co stůj. Míří přímo k padacímu mostu. Karle, potřebuješ výpomoc. Musíš použít svoji super vychytávku. Na nimi. SN 3000. Drapák, ten bude super. Žádnou paniku, Bene. Karel tě zbrzdí, abys nevěl na otevřený most. Naštěstí jsme to stihli. Máš před sebou práci, supernákladňáku. Dávej pozor. Míču mu. Kapa. Je, skvělá trefa. Ups. Asi v bezpečí, Bene. Díky, super nákladňáku. Zachránil jsi nás. Na viděnou zase příště. Ahoj, Ember. A
Ahoj, Karle. Vypadáte pořádně zaneprázdněně. Co máte za lubem? Uklízíte si v nemocniční výbavě, abyste mohli dát zbytek do jarního výprodeje. To je od tebe hezké, Karle, že Amber tak pomáháš. Myslíš, že přijde hodně lidí? Karle, tvůj SN3000 začal blikat. Někdo má potíže a potřebuje tvoji pomoc. Musíš rychle vyrazit. Massimo měl namířeno do obchodu s pneumatikami, kde pořádá jarní výprodej. Ale v dopravní zácpě ho začala trápit alergie. Kýchl si a popojel až na okraj mostu. Když si kýchne, ještě jednou spadne do vody. Pomůžeš mu, Karle? Aha. Výborně. Jdeme na věc. Podívej na všechna ta auta. Jarní výprodej způsobil obrovskou dopravní zácpu. Jak se k Massimovi dostaneme včas? Jejda, auta se zlobí a neuhnou z cesty. Co s tím uděláš, supernákladňáku? Dobrý nápad, supernákladňáku. Teda super nákladňáku. Z tebe je sanitka. Uhněte všichni z cesty. Super, sanitka má pohotovost. Vydrž, Massimo. Super nákladňák je tu. Je, ty máš ale alergii. Nemůžeme to kýchání zastavit. Vždyť se převažuješ dolů. Ale ne, nekýchej už, Massimo. Nemáš třeba kapesník? Ale ne. Massimo si zase kýchne. Super nákladňáku, vymysli něco. No jasně, tažné lano. Honem, pospěš si, super nákladňáku. Jsi to, super nákladňáku. Jsi v pořádku, Massimo. Skvělá práce. Bylo to fakt strašidelné. Super nákladňáku, Massimo by chtěl, abys k němu přijel na jarní výprodej. Jako odměnu si můžeš vybrat, cokoliv budeš chtít. Jdeme, kamarádi. Díky za tvoji pomoc, super nákladňáku. Že pro něj něco máš, super nákladňáku? Kapesníček. Na alergie, Massimo. Na viděnou zase příště.
Wow, ty máš teda naspěch, Karle. Že máš zpoždění s dodávkou sladkostí na festival třešňových květů. Wow, to byl manévr. Oh, máme pohotovost. Raději vyraž, Karle. Uvidíme se brzy, Kerry. Vypadá to, že festival je v plném proudu. Ale sluníčko hřeje tak silně, že zapálilo rozhlednu. Musíme uhasit oheň. A to rychle. Jejda, buď opatrná, Edno. Super nákladák je tu. Háším. Aha. Super nákladáku, použij hadici. Wow, spolupráce se vyplácí. Oheň už je skoro uhašený. Ale ne, blíží se ke stromu. Dobrý nápad. Rozdělte se. Funguje to. Krásná práce. Paráda. A máme po požáru. Zvládl si to, super nákladňáku. Co pak to bylo? Ale ne, rychle, super nákladňáku. Musíme pomoct Edně. Proměníme SN3000. To je dobrý nápad. Použij svůj hák, super nákladňáku. Jsi v pořádku, Edno. Perfektní. Díky bohu. Podívej, Karle. Kerry přivezla sladkosti, které si nechala v restauraci. Díky, Kerry. A děkujeme i tobě, Karle. Za záchranu celého festivalu. Užijte si to. A na viděnou zase příště. Ahoj, kluci. Co děláte? Že se chystáš přeskočit přes Karla. S páskou přes oči. OK, to je něco. Jo, Marley, zvládl si to. Karle, něco se děje. Musíme na základnu. Huh?
Je, to vypadá jako party. Alane! Tunel je teď zablokovaný, Karle. Musíš to rychle napravit. Parabala. Neboj se, Voltře. My víme, že to byla nehoda. Nebojte se, autíčka. To je jenom piňáta. Super nákladák se jí zbaví. Krásná práce, super nákladňáku. Ale ne. Super nákladňáku, co budeš dělat? No jasně, budeme potřebovat něco přesnějšího, než je demoliční koule. Na co myslíš? No jasně. Laser SN3000. Wow, to šlo jako po másle. Vypadá chutně. Tak to bylo těsně, super nákladňáku. Užij si párty, Voltře. A na viděnou zase příště. Ha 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 ha!